Mňau. Mňau. Aha, mňau, mňau. Šau. Aha, mňau, mňau. Aha, aha, mňau. Aha, aha, mňau, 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 mňau. Tak, zasraný, chcánky je trošku zahrabota. Jo, trošku je zahrabotech chcánky skurvený. Tak, jo, zahrabotech chcánky, tak. Tak, jo, ještě to tam trošku pohrabou, tak, se mi to líbí, tak. Nic tam smrdí a zahrabotech chcánky. Hnusný chcánky, fuj, smrdí. Tak, a teď se schutí vyseru. Jo. Ježiši. Co hovna. Obrovský hovna. Fuj. No, ještě kousek. No, pojď. No. Ježiši Kriste. To je hoven, fuj, ten nechutný a zasraný hovna. Smradlavý hovna, hned zahrabu ty smradlavý hovna, fuj. Fuj, hovna, fuj, smrdí hovna hnusný, tak. Teď to pohrabu trošku, tak. Seru na ně. Hovna zasraný, nebudu tady smrdit a to fuj hovna.